Takže ahoj, vítáme vás u našeho druhého videa. Pro druhé video jsme si vybrali název Nákupy za měsíc duben. Začneme mnou, u mě to bude poněkud krátký seznam, ale to vůbec nevadí. Ráda bych začala kosmetikou, kde asi moje nejoblíbenější věc je, že jsem si koupila novou řasenku. Je to řasenka Max Factor Fall Slash Effect. Vypadá asi takto. Má dutý kartáček a vybrala jsem si barvu černohnědou, protože jsem blondýnka, takže zase ta černá by možná byla na mě moc tvrdá, takže... Jako druhou věc, co jsem si koupila, byl antiperspirant, je to Natural Deo od Justu. Je to rolon a voní fakt super, protože prostě voní fakt super, on má nějakou, je to vůně od nějaká sléze nebo tak nějak, ale prostě svěží vůně a prostě celý den, stačí jenom, když se ho dám ráno a celý den prostě jsem fresh. Takže pokračujeme dál. Další věc jsem si koupila takový gel na obočí nebo řasy od Essence. Je to v podstatě na to, aby vám ty třeba obočí, protože já mám extrémně obrovské obočí, tak aby vám drželo nějak ten tvar nebo tak něco. Takže je to normální takový kartáček, jakoby na řasenku, jenom je uvnitř gel. Takže dál pokračujeme bižuterií. Tady mám jenom jeden kousek a to jsem si koupila v H&M řetízek s přívěškem lva. Strašně se mi líbí, takže já jsem si říkala, že prostě, že ten fakt musí mít. Pravděpodobně můj úplně největší objev z celého měsíce jsou moje nové plavky, protože které jsem sháněla, nemohla jsem sehnat, buď mi neseděl tvar, nebo něco takového, takže koupila jsem si plavky, koupila jsem je v H&M, vypadají asi takto, nějaký, je to tropický vzor, nebo tak nějak. Je tady, dá se tady dát šňůrka i přes záda, takže i pěkně drží a vzadu normálně jenom takto na zapínání. Ovšem ta šňůrka se dá i oddělat, takže to normálně sedí i jako by podprsenka bez ramínek nebo bez ramínek. Spodek k tomu byl úplně stejně barevný, ten jsem, nevím, jestli jsem to říkala, ale oba i vršek i spodek jsem koupila v H&M. Asi tak to vypadá. Je to poněkud zvláštní, protože toto je 34 a já většinou 34 jsem měla naposledy, když mi bylo asi 12 let, takže to opravdu upřímně nechápu. Další věc, kterou jsem si koupila v H&M, je tílko. Je to velikost S a je to takové volné bílé tílko. Tady na ramínkách je asi takový vzor, je na obou dvou a je trošku kratší vepředu a vzadu je trošku delší, jinak je volný, příjemný, na léto úplně super. A jako poslední věc, co jsem si koupila, což je taky můj favorit tohoto měsíce, jsou boty. Koupila jsem si balerinky u Bati. Jsou to takové balerinky, spíše takový slaměný vzor, nebo tak nějak, neumím to pojmenovat, je to různě barevné, jsou tady všechny barvy v podstatě barevného spektra. Jsou pohodlné, mají podrážku, mají bez jakéhokoliv podpatku a chodí se v nich úplně dobře. Takže to je asi vše za můj tento měsíc. Doufám, že se vám mé nákupy líbily a teďka přijde Klárka k jejím nákupům. Tak a teď je řada na mě. Já teda také začnu kosmetikou stejně jako Marťa. Já jsem si z té kosmetiky nebo z čistící kosmetiky tento měsíc koupila tady tuhle Biodermu. To je vlastně normální micelární voda. A je to teda z té jejich řady pro mastnou pleť a já jsem si teda koupila dvě vlastně v balení a to stalo teda 500 Kč to balení, ale normálně
Normálně ta voda jedna stojí 500 korun, takže jste vlastně dostali 500 korun slevu. Takže to byla fakt dobrá koupě a normálně jsem ji koupila v lékárně Dr. Max. A dále z té Biodermy jsem koupila tady ten čistící gel, který je vlastně normálně čistící pěnový gel a čistím se s ním teď každý den a je vážně dobrý. A to je asi všechno, co bych k němu řekla. Dále z kosmetiky, nebo vlastně ještě z té čistící, jsem si koupila tady ten šampon Dove a tady ten kondicionér k tomu. A je to teda šampon Hair Therapy Intensive Repair a je to teda šampon pro poškozené vlasy a ten kondicionér je také pro poškozené vlasy. A je docela dobrý, jsem s ním spokojená a určitě si ho ještě někdy koupím. Dále z kosmetiky tu mám, všichni asi známe tady ty odličovací ubrousky z Douglasu a k ním se asi už nebudu vyjadřovat, jsou mé nejoblíbenější. A prostě jsem si je musela se koupit a chtěla jsem zkusit ještě nějaké ubrousky, tak jsem koupila tady ty Ballet, ty ubrousky od Ballet. A to jsou teda nějaké grepové ubrousky na normální odlíčení make-upu. A jsem s nimi spokojená, stály okolo 30 korun. A jsou fakt jako dobré, ale asi nejlepší jsou ty z toho Douglasu. Dále z kosmetiky jsem si koupila tady ten BB cream. Tady ten BB cream Dream Fresh a ten je teda od Maybelline a jsem s ním spokojená, nedávám si ho každý den, ale je dobrý. Já jsem zatím zkoušela 2 BB creamy, ale tento mi asi vyhovuje nejvíc. A jako je fakt dobrý, já ho mám teda v odstínu Fair, což je myslím si ten nejsvětlejší a je to teda 30 ml. A to je vše. A potom jsem si koupila od Dermacolu tady tuhle vyhlazovací bázi, která byla v 20% slevě v Rossmannu a jsem s ní spokojená, dávám si skoro každý den a vážně tu pleť máte hezky zmatněnou potom a vyhovuje mi a určitě si ji zase asi někdy koupím. Moc se nespotřebovává a stačí úplně to malé balení, jinak mají asi 3 velikosti, ale to malé si myslím, že stačí bohatě. Dále tu mám tady ten bronzer od značky NYC a je to teda v odstínu 720A Sunny. Já si teda myslím, že tohle je jejich jediný odstín bronzeru, který mají. A vážně mi vyhovuje, je to asi nejlepší bronzer, který jsem kdy měla. Dávám si ho téměř každý den a určitě ho asi znáte, je to docela komentované téma na YouTube, tady ten bronzer, komentovaná věc, takže se k němu asi už nebudu vracet. Dále z kosmetiky jsem si koupila tady ty 3 balzámy EOS a já jsem si je teda kupovala z jedné stránky, kterou vám dám dolů do infoboxu a myslím si, že ten jeden stál nějak 180–190 korun, ale mám to teda v odstínu Blueberry Acai, pak nějaké granátové jablko a Summer Fruits a ten Summer Fruits mi teda voní úplně nejvíc. Ten vlastně voní úplně jak ta nejsladší žvíkačka, ten mi teda vážně hrozně voní a pak tady to granátové jablko, to mi teda nepřijde, že to voní po granátovém jablku vůbec, ale prostě nevím, jakou to má vůni, ale taky to hezky voní. A dále tady mám to granáto borůvkové Acai a to teda tak voní, potom Acai, jestli to znáte, to jsou takové kuličky malé a to mi ale moc nevoní, ale stejně si to používám a jsou fakt jakože dobré ty balzámy. Stojí za to si je určitě koupit a vyzkoušet je, aspoň jeden z nich. Dále z kosmetiky tu mám tady ty stíny Essence Quattro. A to je teda odstín 05 To Die For a jsou vážně úžasné, jsou takové úplně na obyčejné nošení. A
Ještě jsem si tím koupila tady ten štětec, prostě obyčejný úplně štětec. A je to teda značka nějaká For Your Beauty a to jsem koupila obě věci v Rossmannu. A poslední 2 věci z kosmetiky, nebo vlastně na nehty jsem si koupila tady od Essence takové ty odstraňovače kůžičky, nebo takové to na začištění té kůže. A je to prostě takové klasické, asi to všichni znáte. No prostě od Essence tady toto, co vám vyčistí normálně ty nedostatky z toho zbývajícího laku. A poslední věc z kosmetiky konečně, jsem si tady koupila krém od Rioru, který je z jejich řady Acne Stop a voní úplně skvěle. Je to teda nějaký krém s nějakou látkou, která nejde vyslovit, ale je asi vlastně úplně nádherně voní. A je teda na denní nošení a dávám se normálně ve dne, moc to paní nezatěžuje a je skvělý. A teď už se přesunujeme k oblečení. Já teda začnu botama, já jsem si tento měsíc koupila 3 boty a to teda mám tady takové už na léto boty, které jsou od značky Geox, to jsou ortopedické boty a mě se hrozně líbily, takové hnědé, prostě úplně obyčejné a líbily se mi, tak mi je mamka koupila. A pak jsem si koupila takové, ještě z toho Geox jsem si koupila takové boty na výlet, protože jsem potřebovala nějaké na výlet se školou a oni teda by měly být jakože nepromokavé, takže jsem si je koupila, kdyby náhodou začalo pršet a prostě jsou to úplně normální tenisky bílé. A potom jsem si koupila ještě tady ty konversky, které má skoro každý a já jsem si teda koupila nízké a mám je asi nějak velikost 39 nebo tak a musím říct, že na to, jak vypadají tvrdě, jsou docela pohodlné a má je skoro každý, no, to prostě já jsem je chtěla a docela už je nosím asi 3 týdny a jsou pořád docela bílé, takže jsem si myslela, že si je hned zašpiním, ale jsou dobré, jsou pořád čisté. A teď už se vrhneme k tomu oblečení. Z oblečení jsem si koupila, nebo vlastně jsem si koupila plavky tento měsíc a jsou to takové obyčejné černé se vzorem takovým jednoduchým. A no, prostě jsou z H&M. A k těm plavkám černým jsem si koupila tady takový spodek, úplně vlastně stejný s tou krajkou a to mám teda na léto, prostě plavky a líbily se mi, tak jsem si je koupila. A dále jsem si koupila v Benettonu takový svetr, tady takový svetr, který je vlastně, toto jsou jeho záda, sice mi každý říká, jestli ho nemám naopak, ale je prostě, líbil se mi, je hezký a pod něj nosím tady takové tílko malinové, které jsem si koupila taky v Benettonu. A líbí se mi to, nosím to ráda, je hodně příjemný, i na léto bude příjemný, je to vlastně takový lehký materiál, takže asi nic na zimu, ale líbil se mi. A poté jsem si koupila tady ten svetr, ten je teda od Toma Taylora a je takový, vlastně ty záda jsou delší než ten předek a hrozně se mi líbil, je strašně z příjemného materiálu a pod to jsem si koupila ještě takové tílko, které má tady takovou krajku uprostřed, takže to jde hezky vidět, protože ten svetr je taky trochu do Včka, takže asi tak. A úplně poslední věc, jsem si koupila tady toto triko, které je z nějaké značky Mason and Scotch, já teda vůbec nevím, jak se to vyslovuje, to je asi něco francouzsky, takže asi nějaké, já se teda francouzsky naučím, ale asi nějaké Maison, nebo prostě něco takového. A je mi to teda velké triko, nevím, kde jsem si ho koupila, ale líbilo se mi a určitě do něj asi někdy dorostu.
a je s takovýma krácenýma rukávama trochu, takže asi bude vhodné i na léto. A tohle je teda ode mě všechno, tímhle chci ukončit naše video nákupy za duben a my se s vámi teda loučíme, když tak do komentářů dolů nám zase napište, co bychom měli točit za videa a zatím ahoj! Ahoj!